Jmenuji se Ondřej Lochman, jsem starostou v městě Mnichovo Hradiště. Když jdete k doktorovi, tak taky chcete, aby to byl profesionál. Když se zajímáte o politiku a chcete, aby se staral o váš stát, tak je asi nejlepší volit toho, kdo má přímou zkušenost s tím vést obec, protože tam je základ státu. A proč volit starost je nezávislá? Já si myslím, že když budete volit starostu, tak starosta přesně ví, jaké jsou potřeby v denní realitě a v kontaktu s lidmi. Zatímco ten, kdo jen tak přijde a jde rovnou do parlamentu, tak neví, jak věci běží. Jestli vám záleží na tom, kde žijete, jestli vám záleží na tom, aby tam bylo lepší, aby se tam žilo lépe, tak přijďte v říjnu k volbám a volte starosty a nezávislé.